Robin. Wartet, ich habe es schon. Ještě se já mám na smrtelnost. No, to bude se na zbraně štěpí. Co je? Jsi F1. No, a to je nesmrtelnost. Tak jo. Jo, už těž. Jutlička si jde to velké, vejď Ondro. Za ty ty. Ne, ne, je to velký, to jde až na konci. Tady se mám mám docela to. Mám nějaké velké. Jestli se ale má zase na smrtelnost. Tři. Já mi na smrtelnost. Máš na smrtelnost? Jo. No máš. A já ho musím vrátit, tati. Víš to? Co ho musíš vrátit? No. Já jsem ho potřeboval no, Vojtovi a já musím se to vrátit. Jo, ten Sirius jako jo. Ten Sirius se má dvojku. No to byste měli, než... Byste měli vrátit, než pojedem na dovolenou teda. To musím fakt vrátit. Teď já pojedem do toho Rakouska. No, tak to je až za 14 dní. Já je pozabiju. Jo, tady mám tohle. Dobrý. Tak. Já jsem měl teďka život. Tak co? Aha, naboje. A tamhle tam. A jo? Ale to je tak normálně. Kde je? Tamhle je. Teďka jsou tady asi všichni. Bombu. Ne, brokádu.
Ruka. A tuhle, no. Toho zabiješ nejedný. Ta brkáda. A co je mohlo? Jo, tohle byla mohlo. Papoušek. Jo, to je nejvíc zabíjí. Papoušek má bombu, vidíš, že má obecnou bombu. Jo, veda. Musím dát maktal, ale nevím, co to je maktal. Aha, to je maktal. Máš, co se, nemáš dnes maktal? A jo. Prkádu, jo. Thank you.
stalo? No to vyletělo trochu do vzduchu.